Přijdejte, borce, do prvního kola. Končí závod. Jsme připraveni pro druhé kolo. Thank you.
pozvuďte borce do posledního, třetího kola. Tak jak se vám líbil tenhle zápas? Borci do středu ringu. V tomto utkání vítězí poměrem 2-1 na body borec z modrého rohu Jakub Kůča. Velmi čestný zápas, ale potlesk si zaslouží také Josef Pepe Zelebák. Přesně tak, nevadí, protože Mladá Boleslav hned v dalším utkání bude mít svého dalšího zástupce a tak si můžete spravit teď.